Šašci, klauni, pieroti, malí, velcí, veselí i smutní. Ti všichni se v neděli 23. února pokusili překonat rekord, když se jich v Břeclavském dělnickém domě sešlo rovných 203. A povedlo se. K zapsání do České knihy rekordů však potřebovali adepti alespoň dvě klaunské rekvizity a tak si je mezi sebou půjčovali, aby se mohli při sčítání vystřídat na pódiu. Byl tady překonán nejvíce klaunů na jednom místě a byl překonán rekord z roku 2010. Komisař z Pelhřimovské agentury Dobrý den Michal Jurečka zároveň doufá, že se nový český rekord někdo brzy pokusí překonat a břeclavští vydařenou akci budou muset zopakovat. Pořadatelé z mateřského centrál Víček Diáček si hojnou účast i veselou atmosféru nemohli vynachválit, protože akcí podpořili tříletou nemocnou Kamilku Čulenovou. Podporujeme ji tím, že nejen děláme tuhletu akci, tenhleten Ray Clownu, ale děláme pro ní i benefiční koncert. Břeclavským se podařilo překonat 5 let starý rekord, který do neděle drželi v nedalekých Rakvicích, kde se sešlo klaunů o pouhých 12 méně. Já jsem strašně moc nadšená, já jsem strašně ráda, úplně jsem v takové velké euforii, že myslím si, že i děti jsou nadšené, že z toho mají radost, že to takhle dopadlo. Děti i dospělí si zábavné odpoledne užívali plnými doušky. Tančili, zpívali, soutěžili i dováděli z balónky. Program zpestřila také taneční skupina Activity DC hned několika vystoupeními, balónkový klaun i soutěž masek. Ty nejhezčí odměnil komisař agentury Dobrý den 2 vstupenkami do Muzea rekordů a kuriozit v Pelhřimově. A jak se klaunům na setkání líbilo? Dobře. Dobře. A co nejvíc? Praskání. Tam je ušila babička. Je to skvělé, že jsme pokořili rekord a moc se mi líbilo. Skvělá atmosféra. Jsem rád, že vůbec tady došlo hodně lidí podívat se.